Pane Baránku, tak jak vám chutnal návrat na rodnou Hroudu? Tak musím říct, že to bylo, myslím, dobré utkání pro diváka, bylo tam spoustu šancí. Když takový zápas skončí 0-0, tak si myslím, že se musel líbit atmosféra. Myslím, že musím pochválit jak domácí samozřejmě, tak naše fanoušky. Myslím si, že to byla zasloužená remíza, že nemůžu být ani zklamaný, že jsme vlastně nevyhráli, a zase můžu být rád, že máme aspoň ten bod. Do zápasu se vstoupili aktivněji než soupeř, ale potom ta aktivita trochu opadala. Proč? Čím si to vysvětlujete? My jsme začali vlastně prvních 25 minut relativně dobře, tam škoda, že jsme nevyřešili prostě 3-4 situace, které volali po lepším řešení, jakoby jo, nebyla tam žádná velká šance, ale prostě my musíme zlepšit tu kvalitu v té předfinální fázi a trošku se sklidnit v té finální, a myslím si, že my jsme tady vytěžili daleko víc, no, ale prostě potom po našich vlastně 2-3 takových zbytečných ztrátách jsme se dostali pod tlak, hráli nám vlastně zbytečně nízko jakoby střední záložníci, a Baník potom toho využil, samozřejmě mají taky dobré hráče, a trošku nás začal točit ten konec té druhé polčasu, nebo toho prvního polčasu, a vlastně potom si myslím, že to bylo vyrovnané do té červené karty, a potom už to bylo takové rozhárané, kde vlastně jsme ani my, ani vlastně Baník tam měl vlastně po standardce jednu hlavičku, žádnou šanci neměli. V minulém kole vám toho tam naopak padalo hodně, kdy hru oživili i střídající hráči, co jste říkal dnes na jejich výkon a přínos? Tak nechci hodnotit individuálně, my si to potom probereme na videu, no to z toho hřiště z pohledu vypadá jinak než potom na té kameře, takže já nechci tady někoho chválit nebo nechválit, a my si to zhodnotíme. Jak se vám koučovalo před tátou, kterého jste měl v hledišti? Jo, tak bylo tady spousta známých, i mamka vlastně, takže ono bylo, to bylo krásné, ale já jsem se soustředil na ten zápas. Strejda také trénuje vlastně golmany soupeře, tak bude mezi vámi nějaké popichování, že se vám nepodařilo překonat? No, tak my jsme proti sobě hráli už hodněkrát, takže to nebylo nic nového, takže tam žádné popichování a tohle asi ani nebude.